Tak ahoj u novýho videa, ty z vás, kteří vydrželi u předchozího videa až do konce po intru, tak věděli, nebo po outru, tak věděli, že nám nedopadly úplně nejlíp ty výsledky toho oleje, takže motoru, to tam bylo měď, viď? Hodně mědi, tady mám pokorňáčka mechanika dneska. Takže tam bylo spousta mědi a tím pádem odchází nějaký ložisko. Já doufám, já fakt se modlím, že je to to axiální ložisko na klice, který se vydírá kvůli té tvrdý spojce, přesně tak, jak se člověk prostě mačká, tak se ta klika tlačí dopředu a to se vydíralo i na sériovým, prostě vždycky s tím byly problémy a muselo se to měnit, tak já doufám, že to je ono, hlavně ať to není prostě zase nějaká ojnice a neřešíme prostě důvod, proč se nám to zadírá i na motoru, který nemá nic společného s tím předchozím. Takže my jsme teďka auto dali do zdviže, máme, nedokážu to, máme za 5-10, takže jdem na rozborku, no. Nemám tady kameru na timelapse, takže vám to točit nebudu, ale asi se nějak postupně vždycky přihlásíme, co se udělá, co se neudělá. V každém případě chceme to zkusit udělat v autě. Jsme tady dva, takže bychom kliku měli podržet, takže to zkusíme to udělat v autě, aby se motor nemusel ládovat ven. Ale jinak vlastně všechno kolem něj musí dolů. Převodovka, spojka, setrvák, rozvody, olejový čerpadlo. Všechno prostě musí dolů, aby klika mohla ven. Takže jdem na to. Máme kolikátý dneska? Už je skoro posledního. 29. No, takže máme 14 plus asi, vole, 3 dny do prvních závodů a auto celou zimu stálo ladem a teď, vole, to všechno strhnem. Tak klasika. Asi, je čas. Tak my jdem na to, ať to stihneme. Tak jo, je to hodina a půl, máme 11:30 a dali jsme si trošku to, šáhli jsme si na ruce. Docela to šlo. Okay. Takže tady za mnou kola, nápravnice, koler, příčka jedna, příčka druhá, kladič na servo, nárazník, kapota, převodovka, kardan, vejfuk a už vypouštíme volej. A auto už je takhle hezky odstrojený, rozvody jsou dole. Tady je zbytek sundaných věcí, PMCčková přechodka, setrvačník na startování, dáme nějaký ty rozvody, spojka, přítlačák, setrvák, veškerý spojovák a už je to takhle všechno vykuchaný. No, takže teď vypustíme olej, sundáme vanu, objednáme nějakou chálku, je 11:30, takže něco k obědu, pak už vlastně jenom sundáme olejový čerpadlo a zadní domeček se simmeringem a začne ta správná sranda, můžeme to jít kuchat a můžeme se podívat, co tam teda vlastně se stalo. Na to jsem fakt zvědavý. No tak jo, tak počkáme, až vykape olej a budeme pokračovat. No tak jo, tak jsme s tím pohli a klika už leží na stole. Z čeho já mám úplně obrovskou radost, já jsem měl strach, jestli prostě něco ty motory nespojuje, protože poslední možnost je naše vana, ale ta předtím fungovala v pořádku, takže jsem fakt měl strach, když jsme sundávali ojniční ložiska, aby prostě zase se to nedrhalo na ojnicích, aby jsme prostě neřešili, co by to mohlo být, jo, ale naštěstí nic, ojniční ložiska jsou parádní, nic jim není, tady je jedna šála na klice, takhle blbě hvízdla, tam něco proběhlo, takže tady odsud máme měď. No a pak ta klasika, co jsem říkal, jak se vydírá to axiální ložisko kvůli tomu přítlačáku, který tlačí prostě tu kliku dopředu, jo. Takže to je vidět, že to je už je oběhaný, ještě by to běhalo, není to přidřený, není to zadřený, není to nic, ale tohle je vidět, že prostě už má nejlepší léta za sebou, takže na těchto těch dvou šálách se prostě něco dělo. Klika je v pořádku, nic tomu není, tady máme připravený už nový ty šály, takže teď jsme si akorát objednali chálku, ono přece jenom tu kliku jsme vyndávali docela pomalu, já se podívám, kolik je hodin, a je 1:45, takže tam jsme se trošičku zdrželi, aby se to postupně hezky vyndalo tak, jak má, už to není takový jako frk, takže to nás trošičku zabralo čas, ale je to venku, je to v pořádku, není to nic, co by mělo prostě nějaký následný poškození nebo něco, že bychom řešili, že máme fakt nějaký velký pluser, takže je to fakt opravdu jako v rámci údržby a my to můžeme jít přešálovat pokorňáčkem, je to takový motorář dneska, a složíme to zpátky a bude jazda. Tak jo, tak
se asi uvidíme, až to bude zase v autě. To je den, ale makáme pěkně. Máme zase skoro 7 hodin večer. Pokorňáček přes chvilku odjel. A dostali jsme to tak nějak do této fáze. Teď máme rozvody. Samozřejmě klika, všechno to už je v autě. Já si tady přepnu jenom trošku kameru, ať mě víc poslouchá. Výborně, teď už to můžu naklánět. Jo, takže rozvody jsou složený. Klika, ojnice, šály, ložiska, vana, nápravnice, mezikus mezi převodovku, setrvák, prostě komplet spojka. Převodovka je nadaná, dokonce i vyměněná, protože jsem měl tady jednu náhradní. Ta stará byla v pohodě, ale říkali jsme, že převodovka je dobrá, jenom si povídá. Na volnoběh zněla jak Samsona za jízdy. Takže už se tam asi něco odehrávalo. Tak jsme tam prosím chrdali jinou převodovku, co jsem tady měl od Michala z Chotětova, kterou mi chudák přivez. Možná až do Ostravy mi ji vez vlastně loni, protože jsem měl strach, že mi tamhle ta lehne. Takže Mišo konečně je v autě. Děkuji. A už tady mám i kardan nandanej. Zadeklováno. A tady ze spoda vlastně už bývá jenom downpipe namotat nahoru. Nandat vejfuk, přidělat lambdu a tady je ready, ramena už jsou všechny seskládaný, pak se s tím akorát sjede níž a dostrojí se tady to příslušenství a celý předek auta, ale ráno moudřejší večera, zítra je taky den, takže nebudem to přehánět, já jdu domů za holkama se podívat. Takže to by bylo a na kameře to ještě nebylo, ale já už jsem je tady vyložil a tamhle už je stoch kol, cíleně nepůjdu k ním nablízko, ukážem si je až na autě, protože zrovna je nahoře to přední a to přední není tak libový jako ty zadní. Takže a tamhle v bedně od Japan Racingu, tak jsou nový světla na auto, ty jsem slíbil, že taky natočím a to vám řeknu až je budem nandavat. Není to nic hodobožovýho, není to nic novýho, ale kde bylo přední světla a zadní, prostě komplet světla kolem dokola. Takže pro dnešek padla. Takhle na dálku ještě jednou díky Pokorňáčkovi, který to tady se mnou dneska oddřel. Museli jsme si kvůli tomu oba dva vzít dovolenou, ať my jsme se tady mohli sejít a nebylo to na etapě a mohli jsme na tom dřít takhle hezky celý den. Protože on to má taky daleko, tak aby jsem nemusel pendlovat. Takže super, pomohl mi s tím. On ty motory taky skládá. Tohle je de facto sériový motor, takže tam nebylo moc co vymýšlet, ale stejně, aby to prostě udělal někdo, kdo to dělá, já už se do toho prostě vrtat nebudu. Tak jo, takže já se přihlásím asi zítra, až sem přijedu doskládat ten zbytek. Chvilku jsem zase tu kameru nezapnul, naposledy jste viděli, jak se tady hrabem v tom motoru a je to ještě dost jako v rozhrabaný fázi, ale mechanické věci jsou složený a proběhl kdy, včera, předevčírem, nevím, nějak proběhl zkušební start, motor vrčí, neklepe, maže, tak budeme doufat, že je to OK. A akorát potřebuji prostě doskládat ten zbytek. Mezitím ještě jednu věc jsem potřeboval. Tohle je můj náhradní diferák 315, řešili jsme, že máme dobrý poměry, v autě je taky 315. Sehnal jsem tenhle diferák, který, já se v tom vůbec nevyznám, ale měl jiný unašeč na kardan, takovejhle. Jo, na 4 šrouby, na kloup vlastně, že jo, na konci, jako to měla snad 36, nebo co to bylo. A to mě nehrálo do karet. Já mám takhle velký unašeč na těch diferákách, protože vzadu mám hardy spojku. Takže jsme chtěli přehodit jenom ten unašeč, což jsem udělal, a pak jsme narazili na problém toho, že když je to na hardy spojku, tak z toho čumí vlastně tato tyčka, která vám vystředuje kardan. Takže jsem si tady dneska vlastně hrál s tím, že jsem na tenhle ten navářel taky tu kulatinu, doufám, že to neupadne, jo, snažil jsem se to tam dobře navařit a hlavně jsem se snažil, tady jsem měl takový přípravek udělaný, aby to nikam nečochtalo a bylo to rovně. Jo, samozřejmě ideální nějaký způsob bylo vyvrtat do toho díru na stojanovce, vysoustružit si to, nalisovat to dovnitř, ovařit. Těmahle věcma tady prostě neoplývám, takže na jezedáka humpolácky snad to bude fungovat. Původní plán to bylo tam dát úplně bez toho, ale měl jsem strach, že by to nějakým způsobem roztrhalo hardinu, kdyby to ten kardan nedrželo v prostředku. Takže tady máme teda připravený, už je i zavařený, aktuálně nalitej a je to nějaký poměr 3,70 něco.
vůbec nevím, který motorizace byl, velikostně je to stejný. Michal mi tehdy říkal, že vlastně na to jiný poměr se nedělá a buch, je tady na stole. Jsem ho našel tak trochu ten diferát. Takže uvidíme, snad to bude teďka lepší, protože to auto bylo fakt jako zbytečně dlouhý, kvalitý, rychlý a takový nevyužitelný. Tak vsázím hodně tamhle na tamhle ten diferák, který si na auto nandám. Akorát už dneska je hodně hodin, takže to udělám zítra. Nandám diferák, složím předek a vlastně možná ještě ne, protože chci ještě vyměnit světla, ale to nebudu moc dělat teďka, protože potřebuji zase udělat pár lidem auta jako zákaznický. Takže nandám diferák a věci, které musím ve zdviži, což znamená ještě kola. Pardon, já tady si nějak kroutím. Ještě nandám kola. Já už tady jedno mám. Už tam mám i podložku novou, který pro nás dělal pan kuchař, ale to asi předbíhám. To vám ještě neukážu, podložky si ukážeme zítra, až tam budu nandavat kola a kola si asi ukážeme, já bych s tím autem vyjel ven a uděláme takovej ten hezký záběr na to, jak to vypadá na nových kolech, který tomu slušej, mně se to fakt líbí. Tak jo, takže to bylo zase jenom takový nějaký shrnutí, co jste neviděli a já jdu pokračovat. Zaprášenej. Já jsem teďka řezal trošku laminát. A já už mám vepředu totiž kola a trošičku mi překáželi lemy. A tak co, flexa a jezdec. Teď půjdu nandat ještě zadní kola. Jsem říkal, že vám ukážu podložky. Tohle jsou podložky, které jsme jezdili na 17kových kolech do teďka. To jsou podložky, které jsou taky z Kuchy Racing od kuchařů. A ty se vyráběly vlastně v době už 36. A od té doby na tom autě byli. Nikdy žádný ložisko, nikdy žádný problém. Myslím si, že mají 8,5 cm, jestli jsem to neříkal před chvilkou. A je to normálně bavorácká rozteč, přechod na štefty. Většinou se mě lidi hodně často ptají, proč mám barevné matičky. Je to z toho důvodu, že jsme měli nejdřív nějaké problémy s trhajícíma se šteftama. A přišli jsme na to, že když stejnou matici vrátíme na stejný šteft, tak se to neděje. Jo, od té doby třeba uplynuly 2 roky a neudělali jsme ani jeden šteft a to předtím jsme prostě dělali ty štefty opravdu třeba 3-4 na závodě, nebyl problém. Takže jsme tehda s Kuchym to dávali dohromady, zkoušeli různý stoupání šteftů a pevnosti a nikdy se to nevyléčilo, až potom jsme přišli s tím letím a to fungovalo. Takže tyhle podložky nám odsloužily vela a ještě sloužit budou, protože já si myslím, že jsem tam na nějaký exhibici, menší závody a tyhle ty věci. Přece jenom těch 17kových lidáků mám hafo, dobře se na to schání gumy, takže je třeba budeme jezdit. Ale na ty 18kový kola už tyhle ty podložky byly hodně, kolo jsme měli hrozně venku, takže mi Kuchy dělal podložky nový. A teď bacha, to dělo. Oni mají mimo jiný možnosti toho, že vám dají podložky do Eloxu. My jsme to domlouvali úplně hrozně jako zpětně, jak se to bude dělat, kde to bude, blablabla. Já jsem úplně zapomněl i na to, jakou barvu jsme se dohodli, takže pro mě to bylo dost velký překvapení, když ty podložky přišly. Ale vypadají dobře. Není to oranžová, je to zlatá, takže nejsou úplně sladěný s naším autem, ale vypadají fakt luxusně za těma kolama, které tam jsou, takže ještě jednou moc krát děkuji Kuchymu. Tady má i svoje logo takhle pěkně, Kuchy Racing. Už máme i nový barvičky na tom, na matičkách, takže už to mám připravený. A my si je ukážeme až na autě i s kolama. Si myslím, že příští záběr na auto už bude, dneska už je tma, takže dneska už to nenatočím, ale že třeba zítra auto vyhodím ven a ukážem si konečně kola. Já sám jsem je totiž na tom autě ještě neviděl na větší vzdálenost než 1 metr, takže potřebuju taky si to auto dát ven a podívat se na to, jak to bude vypadat. Jediný co, některým už to napoví, mám tam i změnu rozteče kromě šteftu, pojede to na 5x114,3. Nebude mi bavrátkou rozteč. Tak jo, tak já je tam jdu nandat a vidíme se s autem venku. A jsme venku! A kola. Tady v těch bedách. Včera přišly další 4 nový kusy. Z Race Shopu samozřejmě. Na můj slevový kód. Sanka 484, který můžeš používat i ty. Všechny slevový kódy máš dole v popisku videa. Pod každým videem na všechny partnery, kde se dají ty kódy nějakým způsobem využívat. Tak si to čekni. A závodák. Ať vidíte, že vám nekecám. Ale závodák tady není. Než jsem vám ho natočil, tak jsem ho odvez. Ale dneska ho uvidíme asi. Doufám, že já ho uvidím. Zůstal někde pryč. Povíme si cestou. Musíme pro něj dojet.
A teď ta nepříjemná část tohohle toho sportu, to se nám vrací tohleto připravování, přezouvání, blablabla. A pro mě je to jedno z posledních nakládání pneumatik a cesty na přezouvání, protože už budeme soběstační, ale to si řekneme, to vyjde až do dalšího videa. Takže teď jsem si tady rozházel všechny kola, co mám, prošel jsem si, co je potřeba přezout, co ne. Co tady ještě nemám, tak tady ještě nemám nový pneumatiky na letošní sezónu, ty přivezu příští týden, ale ono nás předtím ještě čeká nějaká exibička, tyhle ty věci, takže zatím se na ty nový kola nahážou v obyčejný a ty se spálej do příštího týdne a v příštím týdnu to přezujeme na semisliky. Mají od Fojtíka jsme brali, takže pro ně musím dojet. Takže to tady ještě nevidíte žádný nový pryže. Tady jsem vydedukoval nějaký, že necháme obutý. To je takový jakože, když to vzuju, tak už budu línej to někdy obouvat na nějaký větší závod, ale teď nás čeká ten závod v Čáslavi, kdy nedokážu nějak moc odhadnout, jak to bude žrát gumy a bude tam spousta tréninkového ježdění a kvanta lidí, kteří budou chtít svíst, protože to máme tady doma a fakt jako píše mi spousta lidí, kteří prostě konečně to auto uvidějí naživo, protože se na závody prostě nedostanou. Takže tady mám jako záloze, že když tak dojedeme na semislikách tréninky, jinak trénovat budeme normálně na nějakých starších pneumatikách. Rozpočet nám nedovolí celou dobu to tam tejrat na fungl novejch. Fungl nový, který sebou povezeme jako úplně záložní, tamhle mám jedny ze Stina, ty jsou ještě nejetý a tady mám skoro nový Westlakey a ty sebou vezu, kdyby náhodou pršelo. Já totiž nemám vyzkoušený ty gumy od Fojtíka, mám teda objednaný Supersofty, nemám je vyzkoušený, jak makají na vodě, ale všichni víme, že ty Westlakey na vodě makají suprově, takže ty beru sebou kvůli vodě. No a tenhle ten zbytek musíme dneska obout. Takže já jsem si to teďka přivez, něco jsem měl tady, něco jsem měl doma, protože jsme závodní věci začali vykládat doma. Samozřejmě během zimy se něco přetahalo sem, co bylo potřeba, blablabla. Nějaký kola vždycky na něco hodit, takže teď jsem to tady musel dát všechno dohromady, vyložit to z dodávky, srovnat si to, připravit, mám to rozpočítaný, teď to jdu zase naložit. Jak kočka koťata, už aby to skončilo a mohli jsme přezouvat sami. Tak jo, takže já jdu vyložit ještě bordel z dodávky, co mám, že jsem byl dělal u táty minulý týden, tak tady mám něco naloženého, tak já to jdu vyčistit a naložit a můžeme mazat. Tak, gumy naložený a už se blížíme. Tady až co jezdí s náma, tak tady mají servis. A ty barvy nekoukejte, to je moje ještě práce od bývalého zaměstnavatele. Musíme ten servis nechat teďka přemalovat, vole, do barev naší nové firmy, vole, kterou sem dodáváme díly. V každém případě koukám, že ta kamera má co dělat v autě s tou stabilizací, tak se omlouvám za houpací ten, za houpací záběr. Ale tady budeme dneska přezouvat a máme tady i závodák na geometrii. Kdybyste potřebovali geometrii, tak tady v Uhlířských Janovicích jsme to teďka zařídili. Mají tady novou libovou geometrii a i s technickou. Tak to jsem slíbil klukům, že jim takhle něco do toho natočím, protože mi fakt jako hodně pomáhali s tím závodákem. Takže zavoláme Tadeášovi, ať nám otvorí bránu. A jdeme dovnitř, konečně dneska už uvidíme ten závodák na kolech. No, tak samozřejmě jsme to tak rychle přezuli, že jsem ani nic nestihl natočit. Auto jsme teďka naložili, to stálo tamhle za mnou v geometrii. Jak jsem říkal, mají tady teďka funglnovou parádní věcička, funguje to skvěle. Takže auto už je zase na vozejku, po dlouhý době zase kompletní souprava a valíme dom. Takže ještě jednou díky Tadeášovi za možnost to tady všechno spáchat a to, jo, dneska Martin i to hakoval, měl i rukavice, i monterky, to se nestává úplně často a já jsem to zrovna nenatočil, fakt mě to mrzí. Fakt jsem byl dobrý. Fakt makal. A tím bych asi tohle video ukončil. Převezli jsme auto domů, po geometrii, nový kolesa na autě. Teď jsem ho ještě trošičku rozleštil, protože je teda připravený na ty první závody, které jsou 15. dubna, už vlastně teďka v sobotu, protože dneska máme velikonoční pondělí. A nás ještě čeká ve středu jedna akce, kam vezem tohle auto, tak doufám, že se mu tam nic nestane a tam pro vás budu mít pár novinek, takže to bude asi taky zajímavý video, i když bude docela asi dlouhý, si myslím. V každém případě je to akce úplně na celý den a myslím si, že najedem tak 700 km dodávkou, plus namotáme něco tady s tím. Takže to byly tak nějaký ještě další přípravy, výměna oleje s přeložiskováním motoru a
7 hodin večer, já jsem tady doteďka kolem toho běhal, jsem nějaký unavený, jdu si lehnout, takže jdu stáhnout kameru. Doufám, že to třeba zkusím ještě postříhat v tomhle týdnu, ať to máte ještě před těma závodama. A těším se na vás v Čáslavi, na prvních závodech. Doufám, že to bude všechno makat jak má a že se to nic neposere a že si pořádně zajezdíme. Tak se mějte, ahoj.